dobrý, nelendí na tebe, nelendí na tebe nikdo. Je tady tak 12 lidí ležit, jo? Já mám M-ku. Jedni to... Mám tacku modrou. Já mám splashy, mám všechno. Můžete někdo se mnou? No za mnou teda. Pojďte za mnou. Čekaj, jsme tady všichni, čili. Vyluti to zatím. Jedni to vstočili na koral. Já mám miníčko pro tebe, pro někoho jednoho. Na, vem to rychle miníčko. To ještě čestko pod náma. Možná to ještě nehází, můžu panu ještě miníčko. Jo. Yeah. Vlastně, no. Dá tam je? No. Ten máte, hoďme jak jedno. Kurva. Tam je týpek, ve volkně. Krklej. Nice. Jde přesavaj druhý, Vem to miníčko. Pojďte. Hoď. No to je jedno. Já nemám finish, já budu mít finish. Jo, dám. Bacha, už je někdo finish, jo? Potřebuji shotgunu, já mám jenom M-ku. Tak taky nic nemám. Utíká na karavany, minus 70 shieldy, aura. Ale já nemám moc matra, no. No já taky ne, protože já mám jenom AKčko. Já mám 100 matra. Fakt, co mi dali? Tam jsou tak dva týmy. Já šel po barácích, já šel do předního baráku teď tam tady potom. Jo. Před náma. Oni můžeme dát to fighty. Jo. Sorry. Jo, fighty. Fighty, pojďte. Siren, dostal finish, ale jede v autě někdo? Mě hit. Jo, fighty tam. Fighty, rychle. Vystřel to. Dead, mám kill. Oh, 70 minus, Siren jedna. Já jsem zabil toho solaře, nice. Na dama, bacha. Mám high. Já beru tuhle palmu. To je asi full trio, to jsou ty sireny. Vypadá, že ve světě už nikdo není. Já furt mám skoro no shotgunu. Jaká mám jenom AKčko, no? To replay jsou vevnitř, vlák, pusís. Musíme jednomu skočit do boxu, jinak nevím. Oni prostě to replay jsou vevnitř, já tam jdu, já si tam jdu pro tacku, jo? Nějak to zdržujte. Tak já mám jenom AKčko, budu na háji. Mám s tou matra. Nevím, no oni to replay jsou prostě. Dobrý, to by bylo lepší na bombox a padlo mi miníčko. Ty jedný jsem dal 70. Oni buď nemůžou moc mít moc shieldu navíc. Podle mě jsou white. Já jsem tam viděl, že někdo crackl se. Podle mě jsou určitě white. Jsou za tím boxem, jsou venku. Bacha, budu se snažit píkovat. Já tam mám podlahu v tom. Já byl mimo ten box. Já však je. Rapnu. Tady pode mnou někde. Pode mnou. Jako close. Já vidím ho. 37 dostal. 37 shieldy u tebe, Rowe. A jednoho mám hned tady. Pod tou podlahou je tapek. Kde přesně? Tady. Jo, je tam pořád. Jako pod tou železnou počkej. Ne, tady, vole, u mě, vidíš ten mar? Jo, ale tam nikdo není. No, tam, jak je ten box pod vůzdem. Jo, takhle. Někde přijde to běhat. Směr? Jo, je tady v tom boxu přímo pod mě. On se kouká. Asi mě viděl. 37 další sirena, další shieldy. Jo, oni jsou přímo pod náma. Dostal do shieldu zase. Zónu nemáme zase tak far. Ve fíči. To tady v tom boxu železným. A jo, těžím. Erwe? Ano. Tak tam u toho něco dělají? Jo, něco tady zkouší, ale já chillu na chillu. On je možná tady v kouně, kámo, počkej. Ne. Jo, je tam, tf. Dokrklej. No, počkej, jak to už nefunguje ten trik? Zada! To je pičeň, ten mají high. 60. No, 42 jít, kamo! Jenom mám matro. Nice. Tady staví u mě. Nic nemám, dropuju. Mám matro, nic. O, nice, tady mám, tady všechno. To už jde. Má 100 na, nebo 40 dostal. Čo. Já nemám matro, já se za vámi nemůžu dostat. Jo. Můžeme mít spíš šmidru možná. Tady jsou. Jsou nahoře, já do níž. Za váma. Já mám volám matra. Protože oni měli mega moc shieldu. Tak se od capka ještě vypadly shieldy. Pojď, boost, na. Dík.
bych to možná vyběl. Kde jsou? Já nevidím, kolik jsou. Aha, jeden. Já můžu zkusit flanknout teoreticky. Jeden nebo dva? No jeden dva, dva, dva. 30. Kamenička. Já je flanknu, já je flanknu. Já mám 100 buildů, nebo mám jeden jako 10 buildů. Já mám taky, no já mám 13. Počkej, já zkusím obejít. To tam oba dva, no. Ani, hej, do píči jsem jen nadal. Já jsem to, to asi nepodkopnu. Kraklej, kraklej, jo, nice, kraklej. Oči, já jdu, já jdu, já jdu. Jdem nahoru, pojď. O, on je vyběhl. Pojď nahoru, pojď. Mám boxnýho, za 116, dead. Nice, pěkně, já jdu za boostem. Nade mnou. Ne, on je tady. 46 white. Nice. Nice, easy. Tak jako do trpátu bych hledně šel. 20 white, dá mi 20 white, dá mi 20 white. Ale healuje se asi. Jo, kraklej, kraklej. Jdem, oni fightí, to je free third party. Kraklej. 280 white, 80 white. Možná šekněte. Píče, co jsem se sral. Všechno něco kade. Fisu, fisu, fisu. Do. 30 do bílej. A přišlo mi, že ještě jeden tu byl písku. Já mám 30, já mám 3 big shieldy, kámo. Můžete někdo... No, vy jste vzali tu snipu. Já mám 2 big. Kdo má tu snipu? Na boost. Já. Takže mi přijde jeden týpek. Chceš mi z toho ta snipy vzít slurpeško? Já. Mám pocit, jeden týpek. Tady, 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 tady. Oh, potřebuji nabojit do shotguny, nabojit do shotguny. Na. Oh. Máš split u mě. Ne, tu máš u... A oni zase vlezli do písku, podle mě. Ne. U mě. Já overová, pojď. A, za mnou. 50. Jdu, cíko. Oh. A palu, kde jsi tady? Šil, pojď potečovat, já se dávám big shield. Ještě na kolosom někde. Tady v boxu, na high, u mě. Dva u mě. Já chill boosta. 51, dostal jsem ale. Pojďte na high, já nemám, jak si tady dělám base, kolem high. Další. Kreklej? Je kreklej. Tak je, jak se jmenuje. Tady je do týpka jedna. Mně! Jde? Nice, pěkně. Pršňo. Nemá na vyka. Kreklej? Heal se. No tu dva. On je u mě. To je heal. Jeden byl krek. Nemám a sprayerka. Sprayerka byla krekla. Já vím, heal se. Tady on je u mě, je u mě. Probíhá tady. Já tam nemám dead arrow, jdu mu to zap. On je boxu. Já jsem taky, nice. Čekal jsem to byl taky. Shakeuji. Chilluji. Shakeuji. Nice. Jseš ty svině. Najdím ho. Jo, podáma. Tady u mě. Jo. Jdem z druhé strany. Kde? Haló, to jak jako prokočkoval. Adesat. Boxlej. Dar, nice. Dobrý, já jsem třeba šili. No. Hej. Asi jo. Ale vem high. Mám. Kamo, nejseš v zóně, teda tady. Já jdu. Když tak pojďte nahoru a vám spadneme do zóny. Třeba hlavní v zóně. Pod náma se, abych je vyfajtil. Ale nejsme v zóně, musíme sejít. Bim, 32. Já bych to bounce podnul, proč ne? Tady je samotný. Tady ve vodě. U mě, solo. Jde dolů. Já bounce padu. Jde dolů. Buste. Halo. Když tam byl týpek. Však ale editoval se dolů. On se bounce padu. Já mám takový jo. Pod náma. Máte biga? Nemám. U mě. Full trio u mě. Buste, nemáš biga? Tam, erove, vlevo. Jo, replace to. Já mám low, kámo, já nechci skapat. Krklej. Mám biga. Chilluj to zase, ale jo. Já to tady replacenu. Shield fishka. Jedna, tu se nechám. Oni jsou dole. Kamu, já nedostanu. Na, fobo. U mě, boxu, dead, jsem dead. Pičo.
Dobrý, žiju, jsem mluvil jak svině, ale... U mě kreklej! Nemůžu, ne, jsem out, nebe, ne, nemůžu, healu. On mě boxu. Dead. Jo. Mám to. Oh, kámo. Dobrý, já se healu. Hej, trochu ta komunikace, jo? Trošku jako, musíme se trošku se uklidnit. Nechoď solo, když mi se healujeme ležit. Já nemám makro, potřebuji makro, potřebuji refresh. Ticho, drž píču, refresh. Dej si ten shield. Jo. A bounce padnám do toho, pojďte. No to ne. Jo, pojď. Počkej, já bounce padnu, pojď nejdřív tohle a tady to dáme. Pěkně. Pojďte. Pojď. Jak to hážu. Dobrý. Já jdu tady na to, Nebo jo. Pod, já jdu za Sigem pod. Tady jsou týpce, Sigo. Já jsem šel nahoru. Pojď. Jo, pojď, já jsem. Já jim klidně vezmu ten high, my ho můžem vzít, když dáme šepo jim a vám zpět. Teď ještě ne. Okay. Pod náma jsou, by the way. Já jsem přímo pod náma. Tam šel, dáme vám zpět šepo jim. Takhle pod sebe. Já mám 900 matra, mám. Jakoby já mám 500. Jakože jak chcete, abych to udělala. Jako tady ty nad námo, tam jo? No, že bysme dali pod sebe bounce pad a shockwave. Jestli máte bounce pad teda. Já mám bounce pad. Já mám bounce pad, ale to dostanem laser, ne? Jak smíje. To bych ne, nevím. To já bych to udělal spíš light asi. Okay. No later. Já mám ještě 4 shockwave. Já teď, tady bych tady to použil. Jo, tady to. Tak to dáme takhle z toho. Pojďte si do tohohle boxu. A dáme to z tohohle boxu. Já to označím. Takhle. Čumpujte vedle mě pojďte. Musím já tě dozadu. Arova. Jo, teď já mám ještě čas, půjde. A jo, 13 sekund, dobrý snad poletíme. Nebáte biga, jo? Nemám. Mám kukuřice, jestli chceš. Pojď Arova, pojď vedla. Dáme to hned. No, počkej, až bude zóna u nás. Jo, co nejvíc close, no, ne, dejme to do píči nás. Počkej. Ještě ne, ještě ne. Kdo dává bounce pad, Já. Házej. Ne, mě to buklo do stěny. Já jdu za vama, já jsem v zóně, já jsem úplně nejnej. Já ten high. Já se snažím dostat za vama. Potřebujeme sundat ten high, kámo. Jsem u vás. Jsou nad náma, oni jsou na tý věci. Ten high je free, skopej toho! Není, oni jsou na stožáru, Ero, jsou na stožáru. Jo, okej. Pojď do zóny, pojďte. Já jdu za cígem. Dobrý, čilujte, já vám zpět jdu za vama. Já mám 300 matra, cíga. Jsem u vás, mám pořád 3 shockwave, jo? Můžem dát high. Tady je týpek dole. Dej tomu spray. Nice, dead. 33. Krklej. Takže se čistím, Barto. Tunelu. Mám spray u nás, ale. Musíme jít. Já nemám matro. Tak všechno vyní. My jsme. Do zóny. No. Já čiju. Mě fokusuje to dead. Mě prostě fokusuje ten high, nevím proč mě fokusuje do piči. Jdu za tebou, snažím se zase zapřít. Proč mě fokusuje ten high? Já jsem dole, Cigo. Já se chilluju, já mám ten bounce pad a shockwave. Ale... Já mám 9 buildů. Mají se tam 3 na tom high. Já když jsem měl 2 shockwave, tak jo, možná ještě něco... Jo, takže ty fakt projde s to. Schoda mám, nice. Kamo. To je, běž do zóny. Halo, nice. Dává strašně moc, ale jsi jedna ve tři už. A měl ten high, no, tak jdeme matro. A jsem to možná měl jít. Tam se nezapřeba. A GG. Dobrá hra. Teď jsme měli killu. Jo, dost. Oni se